Stetcher. A před brankou Stone, jeho teč a Stone přidává další branku na tomhle turnaji. Keňová trubka. To je přesně tak, taková slušná lešinářská trubka. Nurse, Couturier. Bartošák, ale nestihl se přesunout proti Nursovi a Kanada vede 2-0. Tak to je po 10 sekundách nepříjemný úvod. Stone, Marchessault, Dubois a Kanada vede 3-0. Teď nás tahle trojička dokázala přehrát. Pozor na Mantua, jeho nabídka před bránu a Turis zvyšuje na 4-0. Tentokrát zastavený za modrou čárou, ale Chabot převzal jeho puk a trefuje. Horní Růžek, Tomáš Chabot zvyšuje na 5-0. To vzhledem k poměru šancí vlastně strašně krutý. Teď znovu Zohorná, Tomáš Zohorná, gól! Tak aspoň něco! Poslední 3 sekundy utkání, ve kterém kanadský tým byl lepší. Byl lepší hlavně v